Nevím číslo, doufám, že míru mám někde v cíli, aby to tam všechno zrovna. Ajajajaj, tady nepříjemná zatáčka do naší zábran a jedeme. Máme první místo, už cíl, druhý místo a za ním třetí místo, takže první trojka je obsazená, výborně. Ale pojďte, fandějte, nesmíte se, nebojte se, doprovodí, dávejte pozor. Na ostatní závodí, pojď se nekoukej a jedeme. 80, což je Kovář Daniel z Kolína, takže Kovář Daniel byl na první místě. Takže pěkná poza na fotku. Ty už to máš, kamaráde, asi natrénovaný, vy dostaneš cenu od naší partnerů Pompér. Takže přeber si cenku, můžeš potom hlasat. A další, který jede v číslem 1008, je Vítková Julie, takže první dáma v cíli. Dámy a pánové, nesmíte se, neotálejte potleskem. A třetí místo, číslo 1006, Janovský Jonáš. Tak to máme první trojku. Rozdíl mezi prvním a druhým v této kategorii klubu 27 vteřin a 4 desetiny na prvním, druhém a třetím místě klubu se startovým číslem 1220 také Vítek Vapuška. To je závodník, který reprezentuje Jablonecké Paseky. A Severa Zanek zatím drží tu jeho pole position. A jak jsem říkal, náš CDZ to nemá úplně jednoduchý, protože kluci mu tam tak paní šlapou na paty, spíše na zadní gumu. Máme hodně tou první. Už můžeme vidět nájezd do další části. Zároveň vidíme teď ale průjezd prvními metry. A to kategorie dívek, tedy ve stejné věkové kategorie. Teď už se dívky se s velkými pažemi je Mára Severa. Za ním Oliver Lodr, takže to jsou první a druhý místa kategorie dětí 5 a 6 let. Rozdíl 8 desetin mezi Markem a Oliverem, tedy něco podobného, co jsme sledovali v předcházejících závodech, i s tím umístěním na prvním a druhém místě. Na třetí pozici Robin Hašíček, závodník, který zvládl celou trať za 2 minuty 1 vteřinu, a je to závodník, který ztratil 14 vteřin. To není ale vůbec důležité. Důležité je konstatování, že Marek Semerát, Oliver Lodr a Robin Hašíček budou stát na stupních vítězů po 18. hodině. Na čtvrtém místě Jakub Šorf, závodník SK s Vojkou Haven, a mladý závodník, který je to zajel za 2 minuty a 15 vteřin. Očekávat budeme ale další a další závodníky a zároveň se budeme soustředit na to, jakým způsobem dojedou na jednotlivých pozicích také dívky této věkové kategorie. I tady platí, že už oddělujeme jak kluky, tak také dívky, protože je tady neuvěřitelně silná konkurence a platí to od začátku letošní sezóny. Zatím tedy první 4 závodníci, které máme cíly. Ještě jednou opakuje Marek Oliver, Robin a Jakub Šorf, to je závodník, který dojel na čtvrtém místě. Teďka v těch průběhu náš měsíci zamíkají číslo 1039, číslem Adrian Kovášek, Bike 2000 a za ním Tomáš Brzek, Houny MTB tým, 2 minuty a 52 vteřin ztrátu na první lesce. 2014 a tady se dostáváme právě k tomu, co jsme také avizovali, protože se startovním číslem 2014 se budeme dostávat také k Františce Hornové. To je závodnice, kterou teď budeme mít také, co se týká cílového za start jejich dvou okruhů. Bude to hodně těžký, protože v takovém rytmu a... Máme tady vítězku, kterou je Mariana Výborná, která dokázala uhájit první pozici na druhém místě, teď závodnice, která dojíždí a není to nikdo jiný než Laura Svobodová se ztrátou 3 vteřin a 7 desetin. Eliška Králová nakonec na třetí pozici, to znamená, že si dívky na druhém a třetí místě pokračují. Tak, Luis Pišťálky oznamuje start týhle si kategorie. Na prvním místě František Hladík, zatím drží prvenství, uvidíme, jestli první zatáčce. To znamená, dámy a pánové, máme tady vítěze kategorie a je to Sebastian Knožský s časem 6.18. A také druhého a třetího v pořadí minimální rozdíly, konkrétně 2 vteřiny a 2 desetiny mezi Michalem Bradáčem z Dukly Praha, který je na druhém, a Františkem Hladíkem z Ivance s autotým, který je na třetím místě. A my spíšelky máme odstartováno. Kategorie ale 9 až 10 let. Světka rozdává na trati 3 okruhů. Vítězka. Tady je kategorie Lucie Grohová, autotým vstupno, první místo. Zatím to vypadá na velký náskok. A schválně, kdo se za ní ukáže s otáčkou, s jakou ztrátou
To se nechám řekl, aby Mira už běží na rozhovory. Tak, máme tu 1012 a je tu Babeta Kolářová, Ducha Praha, druhé místo, dámy a pánové, zatleskejte pořádně. Naši závodníci 1097, Moravecký, Lucie Koudelová a na čtvrté pozici Ema Jirásková. Bohužel Ema, tam byl krátký, krátká ztráta, se tím odohnat. A páté místo, Sára Vítková, šesté místo, Barbora Janovská, Nikola Líková, Johana Kroupová, Karolina Friedrichová a desátou pozici uzavírá Monika Libertová. Takže to je první desítka. Je odstartováno kategorie 9-10 let a je vidět, že tady se opravdu bojuje první desítka metrů. Na levou stranu a vidíme tady pád. Tak tady velký pozor, hlavně ať je všechno v pořádku, ať jsou cyklisté připraveni dál bojovat. Viděli jsme pád, který se týkal jednoho ze závodníků Dukly Praha. Vypadalo to ale, že velmi rychle naskočil, teď ještě technické problémy a tohle to bude Jaroslav Kluhavý Cycling Team. Technické problémy a opravdu hodně krutě spatý řetěz, tak pomůžeme jednomu z nejmladších bikerů tak, aby mohl pokračovat dál, protože rozhodně se vyplatí ještě teď bojovat. Teď má volnou cestu, kteří jdou do cíla, zároveň ty, kteří musí zvládnout ještě jeden okruh. David Tichta na třetím, Jakub Urban na čtvrtém, Jakub Tesařík na pátém a Denis Vašíček nakonec na šestém místě. Tenhle výpad 150 metrů, potřebce, kteří je tam tu přehazovat, vítaj, jeden to je za druhým, hoří to zase. Cíl, kde budeme průběžně, aby jsme průběžné výsledky a kde zároveň bude i cíl tohoto závodu hoky, jedou 2 km, 300 metrů, jeden okruh, sice má. A Iva zatím drží první místo 304 a Ivča právě teďka jela do cíle, za ní na první místě 301, Zuzka Kroupová, AC Sparta Praha, Cycling Junior. To jsou naše první dvě místa a třetí místo je závodnice, která teď dojíždí se 308, to zvládne, bude to hodně těžké, ale nakonec se 308, Barbora Jajdoková, Iva Cenec, autor tým, je závodnice, která bude stát na stupní vítězů. Jestli za ní o jednu... Už třeba tam ti zatejkají nohy, že to nebude úplně jednoduchý závod. No, já tam vlastně moje soupeřka pořád mě tam doháněla, tak to bylo hodně těžký. Takže jsi cítila, že tvoje soupeřka ti pořád šlape na paty a to tě hnalo dopředu? Byla pořád se mnou, hlavně ve sestovce se mi tam snažila předtím. Je to naše závodníky, zhruba na 5 metrech. Naši se tady závodníky, je to naše závodníky, Pojď, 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 p
Ty vlastně, ale tady to je ostrý souboj. Dámy a pánové, 901. Adam Bradáč nakonec obhájil první místo a za ním Krištof Král na druhém místě, třetí místo Patrik Lienert. Takže to byl neskutečný souboj o první místo, čtvrtá, jak chcete, Jakub Svatuška, TK Vítkovská a pětku nám uzavírá Krištof Bažan. Takže dámy a pánové, to bylo neskutečný, do poslední chvíle jsme mysleli, že Krištof Král bude brát první umístění, nakonec tomu tak nebylo. Adam Bradáč zabojoval a uhájil to, ale bylo to opravdu o takzvaně okolo. Dokonce... kategorie žákyně z Hlava. Tuto šemu jen zaváděcí okolo, mají se celé jedno zaváděcí a dvě celkové stejí, takže dáme něco 7,2 hodiny, jak se to hodí. Pěkný. Závodnice, která teď musí zvládnout ještě posledních 15 metrů, je v tuto chvíli cíle Simona Spěšná, je první. Tak já ještě potřebuji zdravotnický dozor, tamhle dozadu na trať, tady, když se uděláte u Hlanovýho centra, tak tam dozadu potřebuji zdravotníka, nějaká slečna si tam zranila tak, aby se mohli rychle ušetřit. Ano, zdravotník, prosím, do té zadní pasáže z pohledu komentátorského stanoviště, mezi tím, co Simona Spěšná si připisuje páté vítězství v letošním roce, sezóně 2018 a Simonu si určitě velmi brzy také vyhlídneme. Simona Spěšná je zatím první závodnici v cíli tohoto závodu, který z jejího pohledu trval 19 minut a 45 vteřin. Tak a já poprosím opravdu zdravotnický dozor tamhle na ten technický sjezd u těch kamenů, jestli tam může utíkat, došlo tam nějaký nepříjemný kolizi, tak ať to rychle ošetříme, ale samozřejmě můžeme být zase k výsledkům. Tak, máme tady stále první Simonu Spěšnou, která dojela do cíle na první místě, takže Simonko, klidně se vydejte za chvilku, my si tě vememe na rozhovor. A na druhém místě právě teďka projela Nela Viktorová Likokruh Prachatice. Na druhém místě Matěj Kučík, česká sportovna Special Team NTB tým. Teď už je v cíli také Matěj, který po skvělém souboji se ztrátou 13 vteřin a 7 desetin bere druhé místo.
Tak a třetí pozici bere Matyáš Pávek, KC Kooperativa. Třetí pozici, takže máme tady první trojku, poslední rozdíšky dnešního dne. Hellobank, MTB, Minimek Cupu. Začneme dívkami a já bych poprosil, abyste vy udělali pro každého závodníka, který tady bude vylešený, obrovský potlesk a udělali jsme obrovskou kulisu, protože na třetím místě v kategorii odrážedel se umístila Agátka Rubešová. Na druhém místě Anička Štikarová. A na prvním místě Emma Semerádová. A tím vyskočte si všichni nahoru na pódium, tak jak jsem vás četl. Třetí místo Agátka Rubešová. Druhé místo Anička Štikarová a první místo Emma Semerádová a ceny, jak jsem říkal, bude předávat olympionik, český olympionik a reprezentant běhu na lyžích Lukáš Bauer spolu s ředitelem závodu panem Hološim, Milanem Hološim, takže díky němu vlastně tady máte tak skvěle za tohle to předávání ceny, jenom z druhé strany, když mu vždycky předávali medaile, teď to vidí i z té druhé stránky, takže dámy a pánové, pojďte ještě do velký potlesk, holky vy zvedněte diplomy, ukažte vaše ceny, fotte to, ať máte doma do alba a tak dobrý, ještě zatleskáme holky, už můžete jít dolů, protože přejdeme k další kategorii a to bude kategorie odrážet do kluků. Tak pozor, ať se neudělá nějaký zranění. Tak, tato kategorie je hodně obsáhlá a tady se na prvním místě umístil Tadeáš Benda, to je Sokol Plavy Cyklo Benda, takže pojďte velký potlesk a Tadeáš si vyskočí na první příčku. Tak, tady až do průvodu své sestry, takže Tadíku, vyskoč nahoru, dáme mu ruku, nebo to zvládneš. Je to kluk šikovná, určitě i víš, který umístění je tvoje, takže pojď až sem, kamaráde. Nespadni, až sem, tak a stupy. Tak a my můžeme předávat ceny, takže to je tady až Benda, první místo v kategorii odrážedel chlapců. Zaslouží si svoji cenu. Nejhle hlavou zpěj se, vy už všichni teďka zatleskujeme. Tadeáš Benda, první cena v kategorii odrážedel a my jedeme dál. A dostáváme se ke kategorii kluků 3 a 4 roky, protože dívky už musely odcestovat domů, tak tam vyřešíme náhradním způsobem předávání cen a předání medailí. Tohle to je ještě vítěz kategorie odrážedel a Tadeáš Benda, pravděpodobně jeho první nebo jedno z prvních vyhlášení v životě. Kategorie kluci 3 a 4 roky a krásný souboj třech nejlepších. Na třetím místě se umístil Vítek Vavkuška Jablonecké Paseky. Tedy kategorie 3 a 4 roky a Vítek Vavkuška Jablonecké Paseky. Vítek Vavruška je ten, který teď už doma spí. Dostáváme se tedy ke druhému místu. Za Moravec tým Jonáš Janovský. Velká podpora Jonáši Janovskému, který skončil na druhém místě. A jeho týmová paraťačka tedy za Jonáše. Teď už ale je připraveno první místo pro nejlepšího kluka kategorie 3 a 4 roky, kterým se stává Daniel Kovář Kolín. A jdeme dál. Kategorii dívek 5 až 6 let. Tak, začne opět od třetího místa. Chceš pomoct? Dobrý. A na třetí místě se umístila Anna Tvrdzová. Velký potlesk pro Anču. Na druhém místě Sofie Hotáková. A první místo Františka Hornová, AC Sparta Praha Cycling Team. Takže pojďte velký potlesk pro Natě Hopky 5 a 6 let. Tvrdzová, druhé místo Topiel Hotáková a první místo Františka Hornová. Tak, jestli tady máme Anu Tvrdzovou, jestli mě slyší, ta možná taky někde spinká, ještě se odpočívá po náročném závodě, tak můžeme předávat ceny. Holky se krátce usmívají, mají radost ze svého umístění, kdo by taky neměl.
To jsou závodnice, které se umístily na krásném prvním a druhém místě. Nezapomínejte fotit do rodinného alba, samozřejmě všechny fotky potom budou na webových stránkách pohlášeny. Usmějte se, ať máte krásnou společnou fotku. Máme odfoceno, je diplom na úpad, tak můžeme dolů a přejdeme ke kategorii kluci 5 až 6 let. Takže holky, pojďte dolů a v této kategorii se na třetím místě umístil Robin Vašíček, Adastra Sokol Veltěž, druhé místo Oliver Lodr, Bitter Superior Cyclofit Team a první místo Marek Samera, Cram Mita Strek Team. Takže to je trojice našich finalistů. Tak, ceny se nám ještě připravují, tak můžeme jí předávat. Takže místo Robin Vašíček, druhé Oliver Lodr a Marek Sebrá. Potlesky si zvedněte ceny, zvedněte diplomy, pojďte k sobě, no jasně, pozor, pozor. Bohužel tretry malinko kloužbu, ale je to dobrý, takže kluci velký příjem, máme velký potlesk pro naše finalisty. Robin Vašíček, Oliver Lodr a Marek Samera. Tak máme odfoceno, kluci můžete dolů a přejdeme k další kategorii. Kategorie dívek 7 a 8 let, neskutečně velká konkurence, 25 jmén. My si ale vyhlásíme ty tři nejlepší dívky ve věku do 8 let. Třetí místo vybojovala za AC Sparta Praha Junior Cycling Team Eliška Králová. Eliška stylově dresu na třetím místě, druhé místo Adastra Sokol Veltěž a Laura Svobodová. Je to správně, Eliška na třetím, Laura na skvělém druhém místě. A vítězkou kategorie dívek do 8 let se stává bikerka Bike Clinic Junior Teamu Mariana Výborná. Čestný souboj. V 9 vteřinách všechny tři závodnice a to strávily na trati téměř 4,5 minuty. Mariana Výborná. Fotografie na památku. Čtvrtý závod byl na Zadově, tentokrát pátý závod Hellbank Minime NTV Cupu a nejlepší závodnice kategorie 7 a 8 let. Dámy, děkujeme. A dostáváme se ke stupňům vítězům, které patří stejné věkové kategorii. Dostáváme se ale mezi kluky do 8 let, kde třetí místo vybojoval František Hladík Ivar CS Autor Team. Druhé místo dnes vybojoval Michal Bradáč Dukla Praha. A vítězem kategorie kluků do 8 let se s časem 6 minut a 18 vteřin stává Sebastian Pňovský. Další skvělé souboje a to, co bylo řečeno o dívkách, platí také. Tak kluci si dá ještě fotku pohromadě. Pozor, pozor, ať tam zase nespadnete dozadu. Tak, společný úsměv, společný potles a půjdeme dál. Půjdeme opět na to něžnější pohlaví, což jsou holky 9 až 10 let. A zde opět budeme vylašovat tři nejlepší a na třetím místě se umístila z Moravec týmu Lucie Koudelková. Druhé místo za Duklu Praha Babeta Kolářová. A první místo Autor Team Stupno Lucie Grohová. Takže to jsou naše holky, finalistky 9 až 10 let. Takže ještě jednou Lucie Koudelková, třetí místo Babeta Kolářová, druhé místo a Lucie Grohová, první místo. Medaile taky, tak to už jenom velký úsměv, zvedněte své ceny. Nechte se všechny zvětšnit na fotografie do rodinného alba. A můžeme přejít dál. Takže
Mám odfoceno, tentokrát přejdem k chlapcu. Takže kluci 9 až 10 let, tak třetí místo obsadil David Icha. Místo druhé Daniel Kuběna a Sparta Praha Cycling. A první místo David Svoboda, Adastra Sokol Veltěš. Takže Daniel Kuběna a David Svoboda, kategorie kluci 9 až 10 let. Takže to byl David Icha na třetím místě, Daniel Kuběna na druhém místě a David Svoboda na místě prvním. Další část závodu a dostáváme se k další části také přímo nastupních vítězů, konkrétně kategorie mladší žákyň, závodnice, která letos slaví 11. a 12. narozeniny a viděli jsme další skvělé souboje, první tři ve 12 vteřinách a 7 desetinách, kategorie mladší žákyň a třetí místo, které vybojovala Barbora Rajnochová Ivar CS Autor Team. Bára pěkně rychle, stejně jako na bajku, teď také na stupínek číslo 3. Druhé místo v kategorii mladší žákyň, bajkerka AC Sparta Praha Cycling Junior Team, Zuzana Kroupová. A vítězkou kategorie mladší žákyň se po 12 minutách a 39 vteřinách stává Iva Kovaříková, Bicycle Team Ústí nad Labem. Žákyně, které museli zvládnout jedno zaváděcí kolo a jeden plný okruh, teď tedy na prvním, druhém a třetím místě. A co se týká předávajících, tak se změnila Iva Kovaříková. Fotografie, které zvětšní skvělé výsledky, konkrétně tady v Bedřichově. Dámy, gratulujeme a těšíme se na další skvělé souboje. Kategorie mladších žáků stupně vítězů, velký souboj a tři nejlepší, které si představíme právě teď. Kategorie mladších žáků dnes vybojoval třetí místo biker Bike Clinic Junior Teamu Patrik Linert. Druhé místo v dnešním závodě kategorie žáků mladších, biker Adastry Sokol Veltěš, Krištof Král. Vítězem kategorie mladších žáků se časem 11 minut a 28 vteřin stává Adam Bradáč, Dukla Praha. Minimálně Krištof Král, Adam Bradáč. Ještě společné foto v obětí a přejdeme k předposlední kategorii, což je kategorie žákyně 2. Takže kluci ještě rovnou se k nám dostanou. Takže na třetím místě za ČS Specialized Junior MTV Team se umístila Monika Narovcová. Druhé místo obsadila Likoklub Prachatice Nela Viktorová. A první místo MS Bike Academy Racing Simona Spišná. Takže pojďte holky nahoru, pojďte si přebrat svoje ceny. Tady víme profesionální getlo přední závodního kola. Pokud partnerů musí být, takže to máme trojici nejlepších žákyní 2. Monika Narovcová, Nela Viktorová a Simona Spišná o jednu minutu. Následně Nela Viktorová a Monika Narovcová byly s rozdílem 5 vteřin, takže Simona má asi hodně, hodně našlapáno. Vidíte úsměv od ucha k uchu, tak to má být. Holky si přebrali své ceny, jsou za to rádi, jsou rádi za své umístění. Takže to byla Monika Narovcová, Nela Viktorová a Simona Spišná, žákyně 2. A přejdeme k poslední kategorie, což je kategorii žáky. Žáci 2. Tak, a v kategorii
V kategorii žáci 2 se na třetím místě umístil Matyáš Pávek z týmu KC Kooperativa Jablonec nad Nisou. Takže gratulujeme k třetímu místu. Na druhém místě Matěj Kunčík, ČS Specialized Junior NTB Team. A první místo si vyjel Filip Jech Adasra Sokol Veltěš. Takže velký potlesk pro naše finalisty. Třetí místo Matyáš Pávek, druhé místo Matěj Kunčík a první místo Filip Jech. Tam jste viděli opravdu souboj v průběhu televizi po závodě. Tak, teďka velký potlesk pro naše finalisty. Matyáš Pávek, Matěj Kunčík a Filip Jech. Finalisti kategorie žáci 2 a my tak máme vyhodnocenou poslední kategorii celého dnešního dne. Ještě hromadnou fotku. Máme odfoceno, máme vyhodnocenou.